Jsem teda matka teprve 4 roky, ale naše sofinka nás, nebo mě teda hlavně naučila takový to, jak se nechovat, jako nechovej se jako kráva, takový to jako naslouchej nejenom mě, ale i tomu tátovi a naslouchej hlavně sama sobě, protože vlastně když budeš naslouchat mě a tím pádem i sama sobě, tak ucítíš to, co ti v tom dětství chybělo a rozpomeneš si na ty svoje emoce a když mě budeš vnímat, tak je vlastně i uvidíš. A takhle s tím pádem, když já jsem k ní začala přistupovat takhle, tak je to jako hodně těžké, v tu chvíli vlastně to všechno pojmout a ještě reagovat do toho, tak aby tam se netvořily ty nový programy. Ale je to, za mě teda můžu říct, že je hodně těžká cesta, ale to nejkrásnější. K té sebereflexi toho, jak tvořit tu novou realitu. Protože každý si podle mě asi musí uvědomit, že všichni máme v sobě ty bloky nespracované. A vidím to, že třeba mým rodičů, jako už to 50 a vejš, jak jsou v těch programech delší dobu, tak je to hůř hůř uchopitelný, jakým způsobem z toho se vymanit. Ale nám třeba 30 letým, jak jsme tím blíž tomu dětství, tak to silně prožíváme, máme to v sobě. A ty děti to tak krásně zvědomují, že když člověk nereaguje na tu emoci ve smyslu ven na ně, ale jako začne si to uvědomovat, co to vlastně je za tu emoci, že jestli to je lítost nebo nějaký vztek nebo nevím, emoce, tak člověk nevidí, že to jako je umění, a když se naučí pracovat a zeptá se sám sebe, kde to vzniklo, proč se takhle cítím, tak jde logicky do toho, že jsem to prožila já, nebo to někomu dělám, že jo. A když to někomu dělám, tak jsem to logicky prožila. A to je podle mě jako to nejlepší, jak se vysvobodit z těch okruhů, toho různého kruhu, těch vzorců, těch přesudků a toho, jak to nepokračovat. Úplně přesně. I ona mě naučila, že jsem já byla sama tak odpojená do svých emocí, že jsem vlastně nedokázala ani pochopit to, jaký trauma prožíval ten můj bratr, že alkoholismus od otce, násilí fyzický, a tím, že já jsem to neprožila, jsem to nedokázala pochopit. On moc trpěl. A jak u toho chlapa je to strašně snadné o tom nemluvit. A jak jsme strašně snadno díky tomu, že jsme spolu nekomunikovali o těch pocitech, naráželi. A 5-6 let jsme furt jenom naráželi, my jsme se rozvedli, my jsme se rozvedli a stejně jsme spolu, protože jsme museli pochopit, že ta bezpodstatečná láska je úplně někde jinde, než to, že ty uděláš tohle a ty díky tomu mi budeš domovat. A to je všechno naučíte dítě, když se na to správně. No jasně, protože ono to manifestuje. Ono to prostě manifestuje. A já bych pak řekl úplně jakoby jenom k této vaší, protože to je krásný, co tady říkáte, že je dobrý zkusit si jenom úplně ten nejjednodušší lakmus. A to je samozřejmě, pokud to člověk vezme do důsledku, tak to je cesta k úplnému osvobození. K tomu uvědomit si, jestliže já mám jako námitku, tedy jako stavím se kriticky k něčemu, k někomu, jo, k nějaký věci, bych řekl jako dokonce i jako formou teda protestu. Takže bych měl vědět, že to je přesně, jinými slovy, to, co mi vadí. To, co mi vadí, je přesně to, co sám dělám. Akorát to opravdu u sebe nevidím. A pokud by člověk šel skutečně touto cestou důsledně, fakt důsledně, tak to neznamená, že ty věci přestane vidět a že ty věci přestanou existovat. Ale už tam není to, co by mi vadilo. Protože jsem to přestal radiovat. Jak vy říkáte, najít tu hranici, že jo? Mezi tím, jako co ještě jako sdílet, jakým způsobem to sdílet a co už radši nechat vevnitř a tam na tom pracovat. Protože proč bych to pouštěl ven? Proto ty indiáni měli tak skvělou, že jo, my používáme sebe potlačení a oni měli sebe ovládání. My to často neumíme rozlišit, jo. Ale to sebepotlačení je to, o čem vy mluvíte, že jo. To, že to člověk sobě potlačí natolik, že s tím ztratí kontakt. Pak se mu stane, že se chová a ani neví, co vlastně dělá. Zatímco ten indián ví velmi přesně, co prožívá, ale taky přesně ví, proč to nepustí do toho společného prostoru.
protože to nemá zpracovaný. On to bude zpracovávat a jakmile ucítí, že to dostatečně zpracoval, tak může to vpustit do společného prostoru. Typu jako otázka, nebo dokonce třeba právě i ten názor, jo? Nebo nějaký typ přesvědčení. Vlastně, protože už to není syrový. Takže se k tomu vrátím fakt jako jednoduchý lakmus. Co mi vadí? Jestli mi něco vadí, mám fakt na čem pracovat. V každém případě. Mě říkal jednou nějaký chlapík, říkal, a co ty, jako, jak ty se zabýváš tím, když někomu lezeš na nervy? Já jsem říkal, člověče, víš, že se tím fakt nezabývám. Fakt už jako vůbec. A on říkal, a co teda jako řešíš? A říkám, no, já řeším, když někdo leze na nervy mě. Protože vím, že mám problém. No, jestli já lezu někomu na nervy, tak to je jeho problém. Jako. Samozřejmě můžeme to někdy konfrontovat, jo. Se mi taky už několikrát stalo, že ten člověk jako měl tak silnou námitku, že to chtěl řešit jako fyzicky. Jo. A to je věc prostě už jako na tu konkrétní situaci. Ale jinak bych řekl, pracujme na tom, co nám vadí. Protože to je to téma. Vždycky je to nejpodstatnější, nejdůležitější téma.